Dobrý večer, Betu. Není to náhoda, že se tady tak potkáváme. Jaká náhoda? Ty jsi zase do mojí komnaty. Nechtěl bys jít ty? Do té mojí. Ne, za okno. Já musím říct, že jste jistě velice milá a také velice, ale velice atraktivní. Královský kousek. Ale já miluji někoho jiného. A koho pak tak miluješ? Tak především sebe. Ale to mě bere, když děláš drahoty, žabáčku. Ale královno, já přece... Říkej mi líbo. Dobře, tak teda královno, líbo, dostala byste jenom moje tělo, ale srdce nikdy. Ale to tělo. Ale co pan král? Vášeň a jiskra se nám někam vytratili. Dobroslav plní své manželské povinnosti se tam pěkrátí. Ale královno, libělo tučná ze špičku. Pro mě jste pořád daná žena a já mám své zásady. Ale tak hanlivé a směšné jméno já bych si nikdy nevzala. Nechala jsem si své jméno, které jsem měla za svobodné. Libě nachtivá z Bohdy. Pomoc! Ale jen toho křič! Hoří! Si tvou temnou duši. Ne, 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 ne. Temné duše patří mně, královno. Ano, je to tak. Mé srdce patří. Duše, princi. Ano, jo, to taky. Je mi tolik to výsosti. Peklo jednou blbý mizerný. Ještě, že jsi přišla, jinak bych zažil peklo na zemi. Oba dobře víme, že ty si ještě pekla užiješ dost. Oh, ne, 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 ne. Já si svoje hříchy pečlivě hlídám a počítám. Podle smlouvy jich můžu udělat 5 velkých a zatím mám jen 3. No, když myslím. Ale pojďme se teď bavit obchodně. Vím dobře, jak moc chceš princeznu a její duši. No a? No a já zase polovinu království a to všechno kone. Mám tady podepsanou smlouvu samotným králem, kde mi dává to všechno bez své dcery, ale musím ji udat jinde. Ty mi nabízíš princeznu? Přesně tak. Otázka je, co mi za ně můžeš nabídnout ty? No a co bys chtěl metoději? Co takhle smáznout nějaký ten hřích z mojeho pekelného účtu? Takhle peklo nefunguje. Však já se její duše dočkám, dřív nebo později. No, ale řekněme, že jsem ochotná ti dopomoct k majetku právě tím, že se odnesu s princeznou sebou. Jinak ji nikde neudáš. A buď si budeš myslet si, anebo se vzdát bohatství. Tak co? Mám tady nachystanou takovou standardní smlouvičku. Ale to už ty přece dobře znáš. Stačí jen podepsat a princeznino věno je tvoje. Ale co? Vždyť přece o nic nejde, ne? Víš, že jsi právě spáchal hřích? Jaký hřích? Tohle byl obyčejný obchod. Obchod s bílým masem. A to už je těžký hřích, metoděj. No bože, no. Tak mám 4 těžký hříchy a končí. Víc jich nebude. Pozítku budu značně bohatý a to mi stačí, takže uvidíme se zítra ráno na námluvách s Bohem. Ty neumíš počítat. Si ty hříchy přepočítej. No co? Celoživotní lhaní, okrádání poddaných a vlastně vše. Cizoložství. No a teď obchod s bílým masem. To jsou 4. Spanilá madam Čertovská. No, a co jak jsi zhodil svou ženu ze skály? Kruci! Na tohle vždycky zapomenu. Jenomže peklo nezapomíná. Ale počkej, to si mě chceš odnes do pekla? Teď? Kvůli jedné matematické chybě? Já nemůžu do pekla! Nechci do pekla! Já jsem měl plán na všechno vymyšlené! Ale to tak, princi, neztrácej svou hrdost. Snad tady teď nebudeš brečet. Trochu lepší, jo. Pekle, to není tak hrozný, jak si vy smrtelníci pořád myslíte.
No a co se pekle dělá v úterý? Máš rád lov a potom hoduješ na ulovené zvěřině. Děláš si strandu? No jasně! No tak vidíš, to se ti budou strašně líbit úterky. No a máš rád sexuální hrátky. Ne! S muži? To? Ne! Fuj! No, no tak to se ti nebude líbit zbytek týdne. No vidra, odvíjí vůlnost, končí úterý a začíná středa. Tak půjdeme. Juhoši, podívejte se, na to je Sešák. Ty jo, tak to mi ho teda fakt vyjdej. Hoří, hoří, hoří! Po bohatých nočních událostech přišlo ráno. V celém království tak dlouho, ale opravdu dlouho očekávaný den. Den námluv a zároveň i den svatební. Šašku, jak to vypadá? Kde je princezna Kateřina? Jistě je nervózní. Ty jsi ještě dlouho neviděla naši dceru zastřízlivá, viď? Ta ale nervózní. Ta teď nejspíš vymýšlí, jak láchnout, nebo jak zabít své nápadníky. Hlavně, že ty znáš a máš i přečteno, vždyť ty nevíš, co se jich chudince děje v hlavě. No to neví nikdo, ani ona sama. Ani jeden felčer na to nepřišel. A že jich tady bylo. Dobroslave, potřebuji s tebou mluvit. Šašku. Jasnosti, je to dobrý nápad. Zrovna dneska, rozumějte, bych byl nerad, kdyby se mi něco stalo, víte? To si říkáš, chlap. To jsem nikdy neřekl. Co máš na srdci, líbo? Tohle. Co je to? Rozvodové papíry. Já už jsem je podepsala, když tady. A tady chybí jen tvůj podpis a pečet. Ty se mnou chceš rozvést? No ano, dnes dáváme naše jediné dítě. No a tak kvůli dětem už spolu zůstávat nemusíme. No a ty si takhle usadlí. A já k sobě potřebuji někoho živějšího. A hlavně mladšího. Takže školáka. Hele, nebuď jízlivý a podepiš. Abych si to ujasnil, že jsme na stejné notě. Tak ty, Liběna Chtivá z Bordelína, notorická alkoholička a nymfomanka, se chceš rozvést se mnou? Ano, pochopil jsi to úplně přesně, tak to podepiš. A proč mi rozvodové papíry dává můj dvorní Šašek? Je to můj právní zástupce. Co? Je to tak. Vystudoval jsem práva až v dalké Plzni. A nyní zastupují jeho milost Liběnu Chtivou z Bordelina. Odpůrkyně po vás nežádá nic víc, než polovinu království. No Šašku. Richard Drobný, jasnosti. No, fakt, Richard za všechny Drobný. A ty, zrovna dávám dceru a s ní půl království. To chceš jako polovinu z poloviny? Ale ne, to by bylo jako za komunismu. Všichni mají všechno a nikdo nemá nic. Já chci samozřejmě polovinu z celého království. A já budu chodit o žebrácké holy. Moc pěkná představa. Dobré ráno, výsosti. Jak vidíte, přišli hosti. Já už toho čekání mám dosti. Tak už konečně řekněte nám, kdy dojde k námluvám. Přestává to být i psina. Kde je princezna Kateřina? A vy nám neřeknete nic? Ne. Zatím mě obaví poslouchat. Princezna se právě připravuje, brzy bude hotová. Prosím, přejdeme do sálu. Dořešíme to potom. A kde je princ Metoděj? Můj horký favorit. Není tady s námi, ale horkomu je určitě. To se spolehně. Má velkou šanci na to získat moji dceru. To jedno horkost určitě polije. Snad brzy přijde.
Katko, pojď za námi. Hosti čekají. Pádle vyšlo, že nám nikam nejdu. Katko, přestaň dělat caviky a pojď. Šašku, udělej něco. Princezno, jasnosti, pojďte. Určitě vám to moc sluší. No dobře, já teda vylezu. Ale jestli se budete to mít ksichti, tak vám rozbiju huby. Děláme to věšaš. Dceru, jak ti to sluší. Jako bych viděla sebe ve svůj svatební den. Teda princezno, kdybyste byla tak o 20 let mladší, tak se neudržím. Až tady budu vládnout já, no. Šašku. Ta první, co udělám, bude, že nechám postavit šibenici. Je trochu zlostná, ale jinak zpostná. Ty šaty si po cestě do pekla umaš, že? Dcer, moc ti to sluší. Vím, že jsi moudrá, někde hluboko uvnitř. A proto věřím, že si vybereš správně. A tím správně myslíš koho? Prince Metoděje z Teplic. Ale já už jsem si vybrala, otče. Prince Metoděje. Princ Milouš Hebký z Kundelína je můj vyvolený. A teď si jdi ven, no tak. Bude to? Ven? Ven? To upořádáme! Pojď, Kundelíne, ty jsi můj vyvolený! Ty jedno děvče modrooké, netušil jsem, že to bude tak divoké. Princezno Kateřino, vaše krása mi berete. Tuhle tu chvíli jsem si nepředstavoval ani v těch nejtoužebnějších snech. Sklidni hormon, divochu. Jsem tady s tebou jenom proto, abych vytočila fotra. Myslíte toho lotra? To ubožák jenom mě nazval! Žádá si, abych ho na svou boj vyzval! Ale nejsem zde proto, abych sváry tvořil, nýbrž, abych se vám dvořil. To si nech pro někoho, kdo o tom bude stát? Jak to? Vy za mě nechcete se vdát? Chcete říct, že už se dál nemám ptát? Spravdou ve Kundelíne, odkud si to utekl? O, vy ženy, jistě jen chcete, abych se vás zalekl. A přitom tajně toužíte, abych vás dobýval. Možná, že chcete, abych vás celou zulíbal. No to jsou hoty, vado. Nemyslete si, že jsem nějaké hovado. No tak to si vám vážně nemyslím. Ale vím, že jsi ženštilý blbeček. Dovolte, v rodě Hebkých z Kundelína nikdo nebyl ženštilý. No možná dědeček. A dost tu božáku, už to nech. Já mám ženský pek. Ale jasnosti, nebylo těch urážek už dosti. A buď stichá, nebo ti zpřerážím všechny kosti. Bravo, výsosti, to byl skvělý rým. Ovšem velmi špatný šprým. Vážně si myslíš, že to byl jenom žert? Ženská jedna bláznivá. A tě na mečer. Tak jak to jde, bratku? Užíváš si svou veršovanou výřečnost? Skvěle. Jsem velmi blízko krachu. To veršování mi zůstane na věčnost. Ale copak, vždyť jsi tohle přál. No to ano, aby se ze mě stal král. Král po boku princezny spanile. Ale co se tady děje, je zatím velmi nemile. Princezna snad zlobila? No to by mě nejradši zabila. Je úplně jiná, než na fotce se zdá. Bude zázrak, jestli se vůbec někdy vdá. A taky pěkná megera jsem se dozvěděl. A to jsem z inzerátu nevěděl. A vůbec se neumí chovat. Radši se půjdu schovat. Ale princi, takhle schovělý už rána. Čemu se směješ? Vždyť je to strašná rána a příšerná zpráva. Už ta princezna je úplná krásná paní! Kladím se hluboce! Promiňte, ale mě srdce teď poněkud rychlej hluboce. Už se zas podělo. Tak co? Pořád se chceš ještě ženit? Princezno, přestaňte na mě pořád zuby své cenit. Já už své klady začínám měnit. A dost, už vám nechci veršovat. Chci s tím skoncovat. No, tak schválně. Vláda? Vláda. Smrad. Hrad. Hody. Hody. Líce. Líce. Stůl. Vůl. No dovolte. Katě si povolte. Nebuďte drzí. Moc mě to mrzí. Tak dost. To bychom tady byli pěkně dlouho.
jak to vypadá, mé dítě, už jsi vybrala ženicha. Snad tady Milouše Hepkeros. Toho zoufalce nikdy zmí spoje to. Pojď, Mildo, z Kundelína. Co? Ale královno! Ty mě držíte za mého urozeného Bimbolína! Ach bože! Tohle mi naposledy dělala moje kůla ze Zlína! Ty jo! To je hlína! No tohle? Liběra! Ty Běra! Oh, vidím králi, že tě ty rýmy taky chytli, ale... Musím vás upozornit, že takhle s mojí klientkou mluvíte. Šaškuji já tě! Perika drobný. To jsou bláznový zápisky tady toto. Dělujte, princezno. A slečná Luciferová, co chcete? Ale vždyť vy sama dobře víte, co chci. Princ Metoděj, princ Milouš má teď rande. Princ Metoděj se už na námluvy nedostaví. Patrně má teď u nás v pekle taky rande. Princ Metoděj je v pekle? Začínám to už kázat na chuť. No a co vy? Moje hříchy mi evidentně na peklo nestačí. A žádnou smlouvu jsem s váma nepodepsala a ani nepodepíšu. Máte pravdu. Vaše hříchy nejsou tak velké. Jen odmala terorizujete své okolí. Ale víte, vaše duše, to je takový sběratelský kousek. Skvěle byste zapadla do mojí sbírky. Hned vedle Bin Ládina. To byl taky terorista. Jenže na mě nemůžeš, ty mrcho pekelná. Ale můžu. Vy jste si tu smlouvu nepodepsala. Ale král s princem Metodějem ano. A podle té smlouvy už patříte mně. A i kdyby ne, král Dobroslav musí dodržet své královské slovo. A vy si musíte vybrat ze tří nápadníků. A vzhledem k tomu, že Metoděj je ze hry a Milouš se evidentně zabydlel jinde. Je to tak, princezno. Královské slovo musí být dodrženo podle královské vyhlášky zákonů 1, paragraf 1, odstavec 1. Jaký králi, spadl jste se celý! Šerku, již nebudu tvých právnických služeb potřebovat. A můj bývalý koč si může u království strčit. Nechat. Stěhuj se i hned do Kundelína. To je nějaká sranda, ne? Dovolte králi, žádná sranda, ale na starší ročníky já jsem fanda. A toto je má žena vyvolena. Ještě teď se mi klepou kolena. Tak jo, mám tady toho všeho dost. Z tohohle baráku už vážně musí vypadnout. Kde to pekelní taxi? Jak se na tebe lece ty herko pekelná? Ruška je pryč. A vy dva už byste mohli taky vypadnout. Dovolte, králi, jak vás něco takového vůbec může napadnout? Vy tuto dámu něžnou nevybíravě jste nazval běhnou. A já, dokud budu žít, o její čest se budu bít. Králi Dobroslave, vyřídíme to jako muži. Na! A teď jenom ty a já. A moje družina! Ale princi, vždyť jste přijel sám. A princi. A, no nic, to dám. Nuže, králi Dobroslavě, do střehu. Tvé tělo za chvíli bude plné stehu. A až mrtvý budeš ležet v jámě, budeš litovat, že nevhodně se schoval k dámě. Ta dáma je ještě moje žena, ty bláze! Ona už rozvod podepsala! Já! To na tobě to vás ne! Vy jste mi kůra radisi! Ještě si kam chcete! Nejsi chtěl na kupu stanici! O královno, odpust, že neubránil jsem tvou čest. On porazil mne, taková pravda je. On velmi hbitě nakopal mě do chundela té řídě. Odpouštím ti,
Ale neztrácej síly v boji o mou čest, protože bojovat budeme spolu, ale na úplně jiném poli. Opatrně, královno, mě ta prdel opravdu bolí. Gratuluji, králi, vítěz na něco boji. Žešku, máš parát. Nebudete potřebovat služby advokáta drobného? A víš, že možná jo? Musím se postarat o to, aby se žádné dívce nestalo to, co mé dceři. Každá dívka by měla poznat pravou šanci na to dát se. Každá rada dobrá. Drahá. Ovšem zemřel při líbánkách na totální vyčerpání organismu. Zklamaná královna se tak vrátila zpět do svého panství v Bordelíně, kde dodnes marně hledá svého alfa samce. Šašek Richard Drobný odkoupil polovinu království od krále Dobroslava za nastřádané peníze stavečku pro královnu. Stali se z nich velmi dobří přátelé a spolubydlící a také vymysleli řešení, které navždy zabránilo tomu, aby jakákoliv dívka propásla tu správnou dobu navdávání. Od té doby vešlo ve známost takzvané neplánované rodičovství. No a Zlofíra, kněžna temnot a vládkyně pekel, tak ta už teď nejspíš s naplněnou smlouvou čeká u vás doma. Tak to byla naše pohádka. Je čas jít spát, rovátka. Ještě nám zbývá poslední krok. Popřát vám šťastný nový rok. A teď už dobrou noc. A lidi, neblbněte moc.
sundám, protože to je fakt horko. My chceme druhého prince. Já bych vám chtěl poděkovat opravdu, že jste přišli. Byl bych rád, jestli se vám to aspoň trochu líbilo, kdybyste řekli ostatním svým kamarádům známým a já nevím, třeba i nepřátelům, že se vám to nevím. Ale aby přišli 12. ledna, my to budeme hrát tady znovu, tak jestli někoho takového znáte, přijďte. A teď vás poprosím, nemusíte odcházet, protože věřím, že ty bohaté stoly, které jste si sami přinesli z domu, vám stačí k tomu, abyste tady ještě nějakou chvilku pobyli a u toho si vyslechli naši kapelu SDH, která vám tady ještě chvíli bude hrát k poslechu, k tanci, nevím, je tu málo místa. Každopádně ještě jednou děkujem, mějte se hodně hezky a zase někdy na shledanou. Yeah.